Samotná výroba jednoho domu je dneska záležitostí méně než jednoho dne, protože s naší kapacitou 500 domů v podstatě vyrábíme každý den dva domy. Jedním ze základních bodů toho našeho komplexního systémového řešení je třeba v naší produkci osazujeme i okna nebo veškeré výplně otvorů, což má velký vliv na to, že jsme schopni realizovat domy v tak krátké době. Nyní už jsme se dostali do finální fáze naší výrobní linky, kde v podstatě dokončujeme fasádu. Co se týče nějaké zvláštní údržby dřevostaveb, tak určitě ne. Dřevostavba je stavba jako každá jiná a nevyžaduje žádnou zvláštní údržbu.